Dobré ráno, dobré odpoledne, dobrý večer, dobrou chuť, pokud právě odbědváte. Uh, takže mluvím česky, ano. Uh, musím říct, že jsem už uh, na video a takhle na kameru česky dlouho nemluvil, takže si budu muset na to zvyknout. Nicméně, protože tohle se týká jak angličtiny tak češtiny, tak jsem se rozhodl, že v podstatě něco podobného, co jsem udělal pro anglické a anglicky mluvící a ne posluchače, ale prostě návštěvníky. Tak udělám i v češtině, aby tomu rozuměli všechny nikolky a všechno a všichni, kteří anglicky nemluví, protože jsem se rozhodl že uh, rozdělím ten dirigentský vlog, protože hromada lidí, bohromada, no, když to bylo na, na tom orchestrálním uh, kanále, tak to byla samozřejmě víc. Teď já tomu zase nedělám takový promotion, ale já si zase jakoby nemyslím, že by to bylo něco tak úžasného. Spíš to ne, to já dělám tak jako pro své přátelé a protože prostě rád kecám e, si sám pro sebe, no tak ty to budete muset vydržet se mnou. Nicméně, e, v podstatě to rozdělím, takže ten, ten dirigentský vlog budou věci opravdu spojené jenom vlastně s orchestrálníma věcma. To znamená v podstatě, budu třeba mluvit o partiturách, o sám trecích, zrovna, co připravujeme, nějaké zajímavosti z chodu orchestru a tohle to Není to... Určitě to neberte jako, že tohle to bude nějaký profesionální, úplně ultra, jako, proto to taky zůstane čistě pod tímhle, tím tímhle mým kanálem, protože kdyby, kdyby něco takového, což je něco, co určitě chci udělat a chceme, ale musí se to udělat dost dobře a rozhodně profesionálně, tak to by potom šlo v podstatě jakoby tyhle ty behind the scenes na, na hlavní kanál. Ale v podstatě důvod, proč něco takového ve větším měřítku tam ještě nebylo, je prostě, že na to opravdu nebyl bohužel, bohužel čas. Nicméně, s tímhle, tenhle ten vlog by vlastně umožňuje tu možnost, že já můžu mluvit o nějakých takovýchhle těch věcech prostě zákulisních a bude se to týkat jenom orchestru. Co určitě chci taky udělat je, že já si prostě mám vždycky telefon u sebe a třeba před koncertem, když nezapomenu, což se velice často stává, protože se soustředím samozřejmě na koncert a co budeme hrát, aby všechno dobře dopadlo, jak to mám dirigovat tohle, protože samozřejmě se aktivně zúčastňuju těch koncertů, tak se pokusím v podstatě třeba odchytnout si čelistu. Vím, že určitě náš čelista Dominik, který je 200 tisíckrát zábavnější než já, určitě udělá nějaké ty své vtipky a já bych se v podstatě třeba zeptal na to, spontánně, co se, jestli se těší a, a na jakou skladbu se těší nejvíc a prostě něco takového, jo, nebo třeba prostě ze zkoušky, nebo prostě takové tyhle si spontánní věci, který normálně člověk neuvidí, ale nebudou v tom měřítku uh, ve stylu prostě profesionální behind the scenes, kdy si prostě člověk jakoby sedne nebo má tam v podstatě, v podstatě procházíte a zjišťujete, aha, jo, tohle je to, je tohle, to je takhle, tohle, to je takhle. To protože to opravdu vyžaduje potom daleko větší Časové možnosti a rozhodně je to prostě něco, co, co chceme udělat, ale ještě to bohužel nevyšlo. Vždycky, bohužel, priority byly, byly uh, někde jinde. Takže jsem jenom chtěl říct, ta anglická verze teda uh, zatím je delší, nicméně ve, zase ve zkratce. Věci jako. Uh, ty unboxingy těch Loot Crateů, i když mám samozřejmě přátele, který, který to zajímá, co tam je, tak, a mluví česky, tak zase na druhou stranu vím, že tohle je taková součást toho mého druhého života. Tak ten unboxing v podstatě by zůstal stále v angličtině. A i v podstatě, když člověk nemluví anglicky, tak tyhle ty unboxingy dá se jim úplně bez problému rozumět, protože Koukáte na to, co je v těch krabici, všeho. Věci vlastně e, herní, a když bych já chtěl vlastně o něčem mluvit, tak by byly právě v separátním vlastně vlogu. Tady je to samozřejmě bude víc práce, nicméně, aspoň to bude trošičku vyčištěný, že já budu mít i víc času, že budu prostě mluvit o, co mě trápí, co mě baví, co jsem zrovna zažil, co zrovna hraju, co, co nehraju, co jsem dohrál a tak dále. Prostě normální prostě vlog, kdy já budu prostě mlít do kamery nějaký nesmysly a vy z nějakého důvodu se na to budete koukat, protože si ze mě budete dělat srandu, já to určitě vím. Takže, takže takhle. Takže bych to udělal tímto způsobem. Je to, je to test, uvidíme. Dejte mi třeba vědět v komentech dole nebo na Facebooku nebo i privátní nějakou zprávou v podstatě, jestli myslíte, že to je dobrý nápad, jestli vás to zajímá a i v podstatě mi můžete dát uh, nápovědu co by vás vlastně i zajímalo co se týče toho, když já budu třeba mluvit o tom uh, hudebním uh, tění vlastně v orchestru nebo mluvím tak co by vás třeba tam zajímalo jo? Uh, říkal jsem si, že bych mohl vytvořit nějaký a uh, Otázky na Ask FM, ale myslím si, že prostě nějaký koment nebo něco takového tohle. Já samozřejmě vím, že tohle to je prostě kanál, který jsem si prostě udělal jen tak prostě pro sebe, ale i v podstatě si myslím, že pro lidi, který to zajímá, nesnažím se být žádný profesionální youtuber. I v podstatě, kdybych se o tohle tohleto snažil, tak bych nemohl učit vést orchestra a tohle, protože pokud člověk se tomu YouTube chce věnovat naplno, tak rozhodně potřebuje na to sakra čas. Protože je to prostě práce jako, jako uh, všechny ostatní. A ono to, ono to vlastně vedení toho orchestru a že jo, protože já nedělám jenom orchestr, prostě vyžaduje vaši plnou pozornost i nejenom, když jste na zkouškách a tohle z toho, takže člověk, když v podstatě potom přijde domů, tak e, snažit se dělat nějaký profesionální vlogy a tohle z toho. Na to jsou jiný lidi. Navíc, navíc v podstatě já e, ani si nemyslím, že bych něco takového mohl dělat, že by mě to full time bavilo, ale jak říkám, prostě Baví mě šernout, sdílet prostě nějaký ty svoje e, názory na tyhle ty věci, nebo prostě co se, co se v tom orchestru dělá. tak. Nebudu vás už držovat, tohle měl být channel update a uh, zase jsem se rozkecal na uh, 9 minut. No, přece jenom mě znáte, že jsem huba ukecaná. nicméně uděláme, u, u, zkusím to takhle uvidíme, buď to zabere, nezabere, je to jedno, nicméně, budu se snažit, abych v tom byl lepší. To znamená, abych jako i lépe mluvil, jak v té angličtině, co se týče, aby to bylo víc targetové, tak i v té češtině, aby jsem se nerozkecával takhle dlouho. Ale se na to dostanu, já mám rád, když je to spontánní, takže zase člověk, když si řekne jako vlogy a takovéhle věci by neměly být, že člověk v podstatě si přečte nějaký scénář a ten vám odříká, že? Protože to potom je takový divný. Takže jak říkám, znáte mě, huba ukecená a e, huba, která taky se pořád velcí a chodí kolem dokola, opakuje ty samé věci. Nicméně, děkuji, mějte se krásně a doufám, že se vám v podstatě tenhle ten nápad líbí, nebo nelíbí, nebo vám se to nezajímá. Je to jedno, nicméně... Ha! Filmové musíte zdar a mějte se krásně.